Takže ahoj lidi, tady Drax. Vítám vás u nového videa. Dneska je Garlatek update. Uběhlo několik Garlatek updateů. Nenatáčel jsem moc dlouho. Dneska se asi k tomu vracím, jestli mě to bude bavit. A je vánoční update. Jdeme se asi na první kosmetiky. Pak asi, co se změnilo na mapě. Jo, jako první věc, co se tady má. Sigma boy. Tady toto. No, Okay. jo. Tak tady máme tuhle kameru. Jo, to byla to už bylo dlouho. Kdybyste mě přidali, tady si nejsem jistý. Mám zase první, než tady máme tady ten. Well, how did you have that? Did you have that? How did you? Okay. No way, dog. No way. Tady jo. Alright, the big candy cane is back. Prčky to střílí. Oh yeah, I'll put my big candy cane. A mám hodně nových kosmetik. Když říkám hodně, tak je to fakt moc. Anybody want to join a movie? Yo, sir. Who wants to join the movie? Yo, what's up? Can you help me get some mountains, pretty please? Alright, come on, come to computer. Okay. Co tady máme jako první kosmetiky? To tady tělo, to vám nebudu ukazovat. Proč? Free badge. To je starý, to... No, sir. If you go to yours, it would be good. Ukážu ty nový věci. No, please. Someone please help me get some mountains. I really need to. Fakt nechci ukazovat zase starý kosmetiky, který jsem ukazoval už před rokem. Not gum. It's gun, like pew. Like that. Gun. Like ukážu, protože teďka to absolutně nevidí. Počkej. Takže zadu teďka vidíte, jak to vypadá. G-U-N. Jak to vypadá 7812. Zepředu. Dobře. 7812. A pak tady máme. Je to takhle na pusu. Prostě normálně, když mluvíš, prostě jde z tebe to je nejka vidět. Když to, tady máte takové ručičky, něco na prstíky. A teď nevím, co bych vám to ukázat. Tu nový mod, tady mám zase ukázat. Hlavně ta nová kamera, tam mě hodně potěšila. Hodně. Takže dáme. Já vám ukážeme si první, co jsou novinky na klasické mapě. Otočím vám to za 3, 2, 1. Jo, a jako první, co tady uslyšíte, jsou prostě lidi, kteří si mluví. To jsem tam nedělal takže... Dark blue. Do you want me to put a song on? Bobby. No. Someone tell me a song to put on. Bobby, ale tě nemůžu slavit. Já jsem Do někoho hodit. Bobby. Do někoho udělat takhle, bych tě trefil. Ty, kokos, Čecha jsme našli na... Hej, kdo tady je Čech? Kdo tady je Čech? Be quiet.
Kdo tu je Čech? Wait, how do you get big again? Go be quiet. Go. Hej, kdo je tu Čech? Kdo tady mluví česky? Now go here. How do you wall one? I need to teach how to wall one because I don't know how to. Takže já jsem to... Opice, ale gorily. A gorila, co? Gorila. Gorila? Pit. Gorila? Opice. What's your name again? Is your name just Cat? So that's how you No, podle... Wait, I just need Hej, chilluj, kámo, nepadej, jo? Let's try it again. Chilluj. Chilluj, Shadowchu, chilluj. Hey. Chilluj. Hillary. Ne, ty chilluj. This is Czech. Já to vím. Jo. Počkej. Já chci zkusit jeden trik, který už jsem jednou povedla, a teď už se mi vůbec nedaří. Jo. Zrovna natáčím video. Zrovna tu natáčím video. To mě rozčiluje ten řetízek, co mám. Tak se sundej. Pozdrav do videa. Somebody make a code. Já říkal pozdravit. Cow. Už po 10, takže jsem potkal Čecha. Já chci něco zatancovat do videa. Jo, nic prostě. Žádný zprostěrný, jo? Dej to sem tu kameru, prosím. Ne. Já jsem Peppa z plastu. Ok, díky. Jo, to je skvělý video. To je nejlepší video celého světa. Já jsem opice z plastu. Z plastu, jo? Z plastu. Ok. Takže, co nám dá... Kurňa, já jsem ztratil kameru nahoře. Lidičky, počkej. Hello. Takže, co tady hnedka máme? Vás překvapí. Jo. Jak může to zase říkat? A co? Můžeme tady hodně zajímavé, jak vypadá ta kamera, když voláš. To vidíte někdy, já až pak. Že a vy nemůžete za kameru, protože hnedka se mi přiblíží. Opět já vidím jak tu kameru. Takže tak. Takhle. Není to špatně, jak mě zajímá ten před. Nebo takhle. Jo, tady na tuhle stranu je to nejtěžší. To je to nejtěžší? Dobré, že ty lidi vidí tu vaši kameru. Tak tady přidají Ice. Nový mod, Ice. To je, když vás někdo zmrazí. Když vás někdo zmrazí, tak... Počkej, to, že když vás někdo zmrazí, tak prostě se zmrazí. A až třeba po 10 sekundách se musíte hýbat. Prostě jak Lava Monkey, Infection. Akorát, že vás zmrazí, nemůžete se skoro vůbec hýbat. A po 10 sekundách se musíte hýbat. Takže, nevím, nic nového mi přijde. Jo. Yo, who needs to teach? I can teach him. Yeah, it was him. It's him. Yeah. Shut up. I'll teach him. I'll teach him. No, I'll teach him. You know how to join codes. Which one? Come here. Well, neither. Never mind. This little button here. He has a little button. Yep, you go like this. Yeah, he's current. Yeah. Nigga. Go like that. No. Takže já se s vámi rozloučím.
Přesně 10 minut video to bude. Takže lidi, doufám, že se ještě někdy uvidíme. Video a čau.